Jo, ne. Krippenbahnhof, ey Bruder. Ich bin in Deutschland, du. Es geht doch gar nicht. Boah, jako auto mi se saky dostal, ale na tu silnici obrovskou obrovskou. A nebylo by to ono. Taky nějaký Vietnamci tady zvěděvám. Tady Krippen. Jsem byl tady zvěděvá taky. To nevidím asi. To je pod bas. Je to něco českýho, no? Tamhle jede nádherná česká lokomotiva. Taková nejvíc. Máme Legovou. Tamhle jede takzvaný. Ahoj.